Dobrý večer, děkuju, že jste dorazili. Je vidět, že tady jsou ti nejodvážnější, co skutečně jako byli zvědaví na to, co budeme říkat. My máme s kolegou Čižinským jakoby dvě témata, která mohou zdánlivě nesouviset. A sice Pavel Čižinský bude mluvit o exekucích z pohledu právníka, já budu mluvit o korupci spíš z pohledu kriminologa nebo člověka, který se tím zabývá teoreticky. Ono, to korupční téma se objevuje už tak dlouho, že v podstatě spousta lidí už na něj může být alergická. Zkusil bych, ale objevuje se v souvislosti, v které já o něm mluvit nebudu. Jako velmi často se objevuje v takové jako moralizující notě, případně v takovém jako nihilistickém povzdechu, že korupce vlastně je všudy přítomná a vlastně všichni kradou a politika je svinstvo a tudíž nemá cenu jako ničím takovým se zabývat. Já si myslím, že to tak vlastně není, že zaprvé korupce jako téma není něco, co jako se objevuje, co je v dějinách všudy přítomné a vysvětlím proč. A zároveň jenom bych uvedl pár důvodů, proč si myslím, že je důležité proti korupci bojovat. Podle mého názoru korupce jako fenomén, a teď myslím v tom jako nejširším slova smyslu, kdy pod to bych zapojil nějakou, jako, nebo bych pod to zahrnul jako zneužívání veřejných prostředků, organizovanou hospodářskou kriminalitu, klientelismus a tak dále, tak souvisí s demokracií. A souvisí s demokracií tím způsobem, že na jednu stranu tady je prostředí, ve kterém existuje formální rovnost před zákonem, formální rovnost pravidel, ale zároveň tahle ta formální rovnost pravidel se uplatňuje v systému, kde samozřejmě žádná rovnost neexistuje, kde jako není stejný přístup ke zdrojům, kde není stejný přístup k informacím, k moci, k rozhodování. No a z tohohle toho samotného rozporu vzniká, nebo tenhle ten rozpor je nějakým způsobem řešen a to je to korupční jednání. Z toho důvodu samozřejmě se může zdát, že v podstatě ten systém to generuje jaksi automaticky, ale zároveň já si myslím, že na druhé straně právě z toho i vyplývá ta důležitost boje proti korupci. A to v tom smyslu, že já si myslím, že boj proti korupci je v podstatě bojem za demokracii, za neustále jako obnovování toho stavu rovnosti před pravidly, před zákonem, která může být nějakým způsobem takhle narušována. Já vidím třeba v poslední době, když jako člověk sleduje nějaká diskuzní fóra nebo články, jaké se objevují, tak zaprvé jedna z reakcí na boj proti korupci, který neustále tak jako retoricky někde probíhá, tak je takové to hodnocení nejlépe vystižené v článku Václava Bělohradského, které nazývá vlastně kýčem, jako tu protikorupční politika, že je kýč. Ale zase jsem přesvědčen, že to je reakce spíš na to, jak se to objevuje v té jakoby dezinterpretaci nebo v té jako moralizující dezinterpretaci. A to, co té veřejné diskuzi chybí, tak je právě to zasazení tohoto do těch reálných sociálních souvislostí. A potom teda se zpátky vracíme k té tezi o rovnosti. A za druhé, čeho si všímám v poslední době, tak je jako obrovský nárůst takových jako různě konspiračních teorií, kde jako čím dál tím víc, jako nikdo už ničemu nevěří, za vším existuje nějaké spiknutí, případně jako mnohem složitější spiknutí a že ten veřejný prostor je prostě tímhletím jako úplně zamořen. To, co teda já bych sem chtěl popsat, tak je, jak vlastně vypadá to naše podoba korupčního jednání, s kterou se setkáváme. Kdysi, když nastoupil ještě po volbách v roce 2010, tak velmi ambiciózně Radek John, co by tehdejší ministr vnitra, tak říkal, jak jako vytvoří ty agenty provokatéry a že někdo dá v obálce
v obálce peníze, hned jako to bude oznámeno a tak dále, což je v podstatě nesmysl, jenom to jako vyplývá, nebo jenom spíš to ilustruje to, jak z jakou jakoby neznalostí prostředí k tomuhle tomu přistupoval, protože tohle to ano, to je takové to jako primitivní úplatkářství, ale já musím říct, že my třeba v naší praxi se s tím setkáváme velice, velice málo. To, že někdo někoho uplácí, dává mu peníze v hotovosti, chce za to jako jednu protislužbu, to většinou, když už jako se někdo něčeho takového dopouští, tak je to v podstatě nějaký hamižný solitér, který vůbec nemá vyvinuty ty mechanismy, jak ty peníze vyprat, jakým způsobem je předávat, jakým způsobem z toho následně jakoby refinancovat zpátky tu svoji korupční činnost. No a i z hlediska vyšetřování a policie, tohle to jsou ty úplně nejjednodušší případy, kdy dochází k nějakému úplatku v hotovosti, to je, pak se, jako se použije ten instituce fingovaného převodu, pokud se ta policie o tom dozví dostatečně včas. A v podstatě vůbec tam jako důkazně to je naprosto jednoznačné. Ale problém je, že takovéhle případy korupčního jednání jsou skutečně výjimečné. Nebo nevýjimečné, ale není toto nejvýznamnější. Ten problém je v tom, že my se tady potýkáme s velmi jako rozbujelou formou klientelismu, kdy už není možné až tak jako jednoduše oddělit. V podstatě, kdy funguje jakási korupční subkultura, kdy někdo se stává součástí té korupční subkultury, následně z toho profituje různým způsobem, ať už jako posílením svého postavení, tím, že se dostává k nějakým zdrojům, ziskům, dokáže umístit nějaké svoje lidi někde v nějakých státních podnicích, kteří jsou schopni potom generovat například skrze veřejné zakázky další zdroje, část těch zisků se vrací a tam možná jako dochází k těm jednotlivým případům nějakého úplatkářství, část těch zisků se vrací například přes nějaké jako reklamní agentury, to zase financuje volební kampaně, případně chod nějakých politických stran. Je to mnohem složitější systém, než by mohla napovídat nějaká ta představa korupce spojené prostě s hotovostí v obálce. A to už je problém velmi obtížně řešitelný z hlediska trestního práva, protože samozřejmě jako rozkrývat takovéhle korupční sítě vyžaduje čas, odborníky, spoustu zdrojů, v podstatě pokrývat to prostředí dlouhodobě, řekl bych spíš nějakým zpravodajským způsobem než kriminalistickým, a to je to, co ta policie vlastně schopná moc není. A z toho pak vyplývá takový ten jako alibistický, že tak ať to vyšetří orgán, ať jako rozhodne soud, ale ono většinou není o čem rozhodovat, protože vlastně je tak velká latence těchto případů, že většina z nich se vůbec jako do nějaké fáze vyšetřování nedostane. A to je jakoby to důležité si tady uvědomit, že vlastně to, co my tady vidíme v politice, tak je nějaká forma organizovaného zločinu, ačkoliv jako to málo kdo připustí, protože to už zní velmi závažně. Takže tím se ta debata zase vrací k nějakým jako vlastně ke zlehčování tohoto. Ale proč já bych řekl, že se jedná tedy o organizovaný zločin, tak čistě definičně trestní právo používá nějaké jako co je organizovaná skupina pachatelů, nebo kde tam je dělba rolí, část. V podstatě to, že ta skupina nějakým způsobem funguje, ale to ještě stále není ten organizovaný zločin, protože to, co si myslím, že je tím hlavním definičním znakem, který to odlišuje, tak je právě ta přítomnost korupčního jednání, to znamená, že ti lidé část těch zisků investují vlastně zpátky do financování vlastní trestné činnosti. No a teďko je otázka samozřejmě, jestli tohleto by mělo být téma pro levici, nebo ne. Já si myslím, že ano, ale a to právě, jak už jsem říkal v úvodu, že boj proti korupci je podle mě jako jednoznačně bojem za rovnost.
ale ta veřejná debata je prostě strašlivě jakoby zamořena konspiračními teoriemi, případně rozlišováním mezi těmi jako zlými korupčníky, to jsou ty jakoby z té protistrany, případně těmi hodnými nebo jako nespravedlivě skandalizovanými, to jsou ti naši. A vůbec to jakoby neprovází nějaká studie toho, že tato kriminální elita v podstatě tvoří jeden celek, který možná má nějaké různé frakce nebo nějaké jako jednoduché organizační rozčlenění, ale je schopen postupovat velmi koordinovaně. A poslední věc, kterou bych ještě řekl tady v rámci tohoto toho úvodu, tak v podstatě celý ten systém, s kterým my se tady potýkáme, tak je už jako zakořeněné, jak se říká, že státy existují na těch ideích, na kterých vznikly, no tak tohle je přesně případ České republiky, jako kdy to prostředí po 89. bylo tvořeno jako klientelistické, bylo tvořeno, pokud tam jsou nějaké vývojové stupně, tak ten první vývojový stupeň byl založen na privatizaci státních podniků, případně nebo respektive spíše jich jako rozkradení. Ten druhý stupeň by se dal jako spojovat se zneužíváním veřejných zakázek. Ten poslední, který se odehrává teďko, tak už je na základě zneužívání dotací a rozkrádání dotací z Evropské unie. Ale stále v podstatě, když my se tím zabýváme jakoby popisem toho prostředí, tak v podstatě vidíme jakoby ty samé lidi nebo jako lidi, kteří pochází ze stejného prostředí, jejich vztahy nějakým způsobem se vyvíjí, kteří jsou schopni hromadit samozřejmě mnohem jako větší prostředky ve svých rukou a to, že se celé to prostředí profesionalizuje. Že pokud na začátku 90. let se ještě objevovaly nějaké excesy v té podobě, že no, není jedním z těch nás, že excesy v podobě jakoby toho kriminálního jednání, takového toho jakoby primitivního, tak to už v podstatě mizí a tuhle tu úlohu přejímají, by se dalo říct, jako specializované nebo profesionální organizace typu nějakých advokátních kanceláří, které jsou schopny zakládat struktury na praní peněz, PR agentur, které samozřejmě pokud jako tohleto se odehrává v tom politickém prostředí a cílem je působit, ovládat jako politiku, ovládat rozhodovací proces, tak to samozřejmě vyžaduje manipulaci s veřejným míněním, specializované bezpečnostní agentury a detektivní kanceláře, které sbírají kompromitující materiály. A je to jako ten vývoj je tím, jak jako v tomhletom oboru se objevuje stále jakoby větší množství peněz, tak z té podkapitalizace možná na začátku 90. let, tak se to stává jakoby plně profesionálním průmyslovým odvětvím. Tak tolik za mě k úvodu ke korupci. Předám slovo Pavlovi. Jo, funguje to dobře. Děkuji. No, já budu mluvit o tématu exekucí. Možná můžu navázat v tom, že vlastně bychom se mohli pak zamyslet společně nad tím, do jaké míry vlastně to moje téma navazuje na standovo téma, jestli třeba taky vůbec systém exekucí je nějakou formou tedy organizovaného zločinu, respektive ten toho jeho zavedení a tak dále. Já nicméně se na to podívám z toho hlediska, dejme tomu, reformního. No. Já jsem zkusil stručně definovat některé aspekty takzvaných reform, dejme tomu v tom neoliberálním smyslu, Nečas, Kalousek a tak dále. Myslím, že ty reformy, tak jak já je chápu, vždycky byly o tom, že je tady nějaký kouzelný proutek, kterým prostě mávneme a ten nějaký velký problém se vyřeší. To je, myslím, jeden takový znak toho vůbec tedy těch takzvaných reform, jo? Třeba u důchodového pilíře, tak prostě většinou je to tedy nějaká forma privatizace, že prostě ten stát je ošmatný a ten kouzelný projekt spočívá v tom, že tedy se do toho vnese ten drive toho podnikatele a bude to dobré. Potom většinou je nějaká tedy retorika formou takovéto no alternative, prostě tak to musí být, nějak to prostě nejde. A asi myslím, že největší reformy se odehraly právě, nebo jsou přijímány právě v atmosféře, kde prostě skutečně není vlastně diskuze. A takové ty reformy skutečně vytržené typu třeba církevních institucí asi nejsou úplně většinové.
A za třetí, myslím, že znakem všech těch reform je vždycky nějaká, řekl bych, retorika tvrdosti. Prostě na lidi je třeba přísnost. Prostě když není přísnost, tak prostě lidi všechno neužívají. Jo? To máme třeba u zdravotní reformy, jo? Musíme prostě lidi chodit po doktorovi, musíme prostě na ně přísně. U školného, jo? Studenti se vlákají, prostě sedí v kavárnách, školné, to je na všechno. Takže eskarta, to je takové, jako kde se ty naše témata propojují. Vždycky, to je prostě, takže ta retorika tvrdosti. Jo? Tak, zpátky těm exekucím. Exekuce jsou reforma, nebo ty soukromé, systém soukromých exekutorů je reforma, u které už tady vlastně můžeme vidět, jak dopadá, nebo jaké má faktické důsledky. Jedná se tady o tedy vlastně vymáhání dluhů, to znamená v podstatě problém starý jako lidstvo samo, prostě, že lidé tady neplatí dluhy. Skutečně to je na celém světě, ve všech historiích, ve všech systémech, jako tady bych si rýpnul trošku do marxismu, jako tak to bylo samozřejmě stejné. A do tohoto problému prostě zhruba před prostě 15 lety vstoupilo s tou retorikou, je třeba ten systém zprivatizovat, protože stát je neefektivní, soudy jsou špatné a zavedeme soukromé podnikatele a bude to výborné. A já bych tady teď řekl nějaké aspekty toho, já jsem pracoval pro organizaci Juridicum Remedium a dělal jsem tam takovou analýzu, kde jsem se zaměřil na dva aspekty. A jednak, jaká je vlastně ty základní obhajoba toho systému, který bych definoval? Část soudní moci se zprivatizuje do rukou soukromých osob, za prvé, a za druhé, výkon rozhodnutí, vymáhání dluhů, je tedy podnikání svěřené, jako zaměřené na zisk. Jo? Tyto dvě, podle mě, věci jsou základem toho systému. A teď podívejme, jak to je ten systém obhajován. Obhajován je většinou tak, že soukromí exekutoři jsou při vymáhání dluhů úspěšnější, než byl stát. No, to je základem retoriky vlastně všech těch obhájců a je to i velice rozšířeno mezi právnickou veřejností. Za prvé a za druhé, ta cena, která je za tuto úspěšnost placená, je přiměřená. Protože ty exekutoři, co porušují, ano, to se pro mě připouští, ale prostě je to taková nutná daň. To jsou ty dva základní stavební kameny té retoriky. Takže teď k tomu prvnímu tématu. Já jsem vás tady hledal čísla, jestli lze potvrdit to, že by tady soukromí exekutoři vymohli více dluhů, než vymáhal stát. Než vymáhá stát dnes, nebo vymáhá stát v 90. letech. A to ještě jako, to úplně vysvětlil třeba všem, kteří nejsou právníci a nejsou přece jenom tak zběhlí v tom, jak se vymáhají dluhy. V zásadě to tak je prostě soud, potom od toho času už tady není soud nějaký rozhodce, ale prostě někdo tedy vydá nějaké rozhodnutí, které už je pravomocné a které už je vykonatelné. A s tím vykonatelným rozhodnutím, tedy nejlépe od soudu, potom tedy buď se jde znovu k soudu a soud potom fyzicky to vymáhá, to znamená, že tady za tím dlužníkem a prostě bere mu věci z domova nebo prostě mu obsadí už to podobně. A nebo toto dělá ten soukromý exekutor, to jsou vlastně dvě základní možnosti, jak ty dluhy vymáhat. Ty jako ty skutečně už jako nuceně, pak samozřejmě může být, že si najmu nějakou agenturu a ta toho dlužníka obtěžuje, volá mu a já nevím, nějak třeba trošku vyhrožuje, což už třeba není úplně legální. A skutečně ten monopol na to násilí v těchto oblastech má ten buď ten soud, anebo tedy u nás ten soukromý exekutor. A až do toho roku, do přijetí toho zákona o exekutorech soukromých, v roce 2001, tedy tuto pravomocnost je pouze soud. A byla to tedy paradoxně levicová vláda, tedy opoziční smlouvy, která tedy tuto privatizaci soudní moci zavedla. Když se to zavádělo, tak se mnohé slibovalo. Například poslanec Zdeněk Koudelka, takže SED říkal, prohlásil, ze zahraniční zkušenosti vyplývá, že úspěšnost výkonu rozhodnutí formou soukromého exekutora je až dvoutřetinová. Zatímco u našich soudních výkonů rozhodnutí je úspěšnost v celém objevu navrhovaných exekucí pouze výši jedné třetiny. To byl v podstatě jediný údaj, který tam zazněl. Tedy byly tam věty o tom, že tedy jak je to špatné, že právě ta nevymahatelnost dluhů vede k tomu, že pak se lidé najímají prostě ty Ukrajince, kteří to vymáhají a stát se rozpadá a tak dále. Slibovalo se tedy víceméně buď zvýšení až tedy dvoutřetinová úspěšnost, anebo zvýšení efektivity asi o 70%. A také se slibovalo, jako nepřímý důsledek, to bylo v důvodové zprávě, jako nepřímý důsledek z efektivnosti exekučního řízení je zaznamenáno i snížení nápadů, tedy počtu řízení u soudu. Zejména u sporné občanskoprávní agendy, dluhy a tak dále, neboť účinná a rychlá exekuce vede strany sporu k úsilí dosáhnout mimosoudního narovnání sporu, zejména proto, aby se vyhnuli nákladům jak nalezacího, tak exekučního řízení. Argument tedy, když to bude dobře fungovat, tak se lidi budou méně soudit, protože to se nebude jasné, jak to dopadne, ale lidi se to budou chtít tedy ušetřit. To celé.
Když se podíváme na tedy úspěšnost exekucí, tahle čísla nemám úplně aktuální, ale zhruba tedy k roku 2011 ke konci, tak je tak zhruba více než rok staré. Celkem bylo od roku 2001 nařízeno zhruba 4 332 000 exekucí. Z toho úspěšně skončeno, podle statistiky exekutorské komory, bylo 1 milion asi 53 tisíc, takže asi 24%. Zastaveno exekucí, to znamená, že tedy zásadě, jestli se tomu dlužníkovi není co vzít, nebo ta exekuce byla prodána omylem a tak dále, bylo zhruba 7%, asi 317 tisíc. A tedy neskončeno je zhruba 2 miliony 960 tisíc, asi 68%. Ta čísla na řízení exekucí vlastně neustále stoupou. Teď jsme zhruba na 1 milionu ročně. Každý rok zhruba 1 milion nových exekucí. Takže z toho bych tedy už rovnou tedy řekl některé závěry. Pokud poslanec Koudelka sliboval, že tedy úspěšnost bude vyšší než ta soudní třetinová, tak to se mu tedy nesplnilo. Ta úspěšnost je zhruba kolem 30%, anebo dokonce pod tím. Jo? V posledních letech to trošku klesá, ale ne nějak strašně, strašně výrazně. Zajímavé taky teda je, že vlastně většina exekucí je stále neskončeno. Co jednou je zahájeno, tak se v podstatě končí na prosté minimum případů. A většinou to prostě běží. Takže třetina většina všech exekucí prostě běží mnoho let už dál. Jo? Ze statistik nelze vyčíst, jestli ty úspěšné exekuce jsou ty dříve zahájené nebo ty později. Ale prostě zřejmě, vzhledem k tomu, že ty počty jsou víceméně konstantní, tak to asi bude problém všech těch exekucí ze všech těch let. A exekutoři v podstatě nedělají to, co by dělat měli, cituji ze zákona, pokud průběh výkonu rozhodnutí ukazuje, že výtěžek, kterého jim bude dosaženo, nepostačí ani ke krytí jeho nákladů, tak by ta exekuce měla být zastavena, skončena. To se tedy evidentně neděje. Takže z toho, co bylo slibováno, rozhodně tedy vypadá to, že tady není úspěšnější, než bylo slibováno, a rozhodně není pravda, že by se počet těch exekucí snižoval. Jo, naopak strmě roste. To je mezi tím celkem nesporné. Situace na Slovensku je v podstatě podobná. Tam jsou ještě o něco dál, tam to dříve zahájili ty exekuce a dříve dali exekutorům už úplný monopol na výkon rozhodnutí. Je to zase podobné, zhruba 2/3 exekucí jsou neskončené. Když se podíváme na teďka, jak jsou úspěšné ty soudy. Paradoxně k tomu se mi nepodařilo najít hrozně málo informací. Rozhodně, pokud jsou nějaká čísla, tak začínají tedy, nebo jsou dostupná na stránkách Ministerstva spravedlnosti, teprve od tak roku 2002-2004, teprve tam něco pořád trošku začíná. Takže nevím, odkud tedy přesně poslanec Koudelka mohl mít tu odhad, že tedy je úspěšná třetina. Říká, kdyby byla úspěšná třetina, tak je to vlastně lepší, než co jsou dneska, když jsou kromě. No. Já jsem některá čísla našel, která by indikovala, že dnes ta úspěšnost těch soudů je zhruba kolem 40%. No. A některá podobná čísla jsem našel i u takzvané exekuce správně, to je vlastně ještě třetí způsob, jo, že to ale se týká jenom státu. Když stát vymáhá třeba daně nebo takhle, tak může vedle toho, že může jít k soudu, nebo vedle toho, že může jít k soukromému exekutorovi, tak to může i sám vymáhat prostě přes své úředníky. Když říká tedy exekuce správní nebo exekuce daňová. Rozhodně tedy se mi nepodařilo dohledat žádná čísla, která by nesvědčovala tomu, že exekutoři jsou úspěšnější než byl stát. Naopak některá čísla tedy hovoří přesně i proti tomu. To je, k tomu je třeba říci, že paradoxně exekutoři mají více pravomocí než soudy, když mají dluhy. Například pokud je třeba o to získat informace od bank, kde má ten dlužník majetek, tak tam exekutoři paradoxně že mají více moci, více pravomocí, než tedy soud sám. Je tam, takže pokud by tedy soudy disponovali stejnými pravomocemi, je možné, že by na tom byli dokonce třeba jasně lépe. Co je faktem, že většina věřitelů se obrací na exekutory soukromé, nikoli na soudy. Dnes je ten poměr zhruba takový, že 2/3 všech nařízených exekucí byly nařízeny u těch exekutorů soukromých a jenom třetina zhruba u těch soudů. Těžko říct, jestli tedy věřitelé, jak to je s tím, mají zkušenosti, proč to dělají.
Určitě jedním z faktorů může být, že tedy ta úvaha není pouze jaksi, že by to bylo úspěšnější, ale že třeba určité firmy mohou být s tím exekutorem dohodnuty na nějakých prostě, že třeba on jim odpustí nějaký ten zálohu na tu svou odměnu, za to třeba potom zase třeba dostane nějaký větší podíl svého zisku. Prostě může tam být i tyto faktory. Na to se nelze popřít, že i mezi právnickou veřejností soukromí exekutoři mají co do úspěšnosti lepší pověst, mají lepší pověst než soudy. Ovšem, jak říkám, konkrétní čísla se mi vlastně pořádně nalézt nepodařilo. Pokud jde o ten druhý faktor, to znamená, zda to, jak exekutoři porušují zákony, zda je to přiměřená daň za to, že prostě jsou tedy lepší, což tedy podle mě úplně nejsou, nebo možná dokonce vůbec ne, ale jestli tedy by to byla přiměřená daň. Tady jsem našel některá čísla, některá mi dělala přímo exekutorská komora, například do roku 2000, exekutorská komora vlastně nejprve sama řešila ta kárná provinění exekutorů, že tedy prostě pokud exekutor něco nějak porušil své povinnosti, tak tedy přímo ta komora ho měla nějak odsoudit, nebo dát pokutu, nebo dokonce ho vyloučit. Když jim to, této komoře to zákon v roce 2009 sebral, protože nic nedělala ta komora, tak celkem bylo podáno 151 kárných žalob proti exekutorů a z toho drtivá většina asi polovina nebyla skončena. Zhruba polovina těch kárných žalob byla předána neskončena tomu nejvyššímu správnímu soudu, který to od té doby řeší. Přitom více než polovinu těch žalob podala sama ta exekutorská komora, která tedy k této pak bylo sebráno, protože nic nedělala. Takže asi tedy, když i ta komora sama podávala ty žaloby, tak asi tedy do určité míry důvodné byly. Většina těch případů se mi skončila nějakým třeba zastavením nebo nějak procesně, často i proto, že ten exekutor se sám vlastně třeba vzdal té své funkce, tím pádem to kárné řízení muselo být zastaveno, protože už ho vlastně tedy byl mimo tu komoru, takže ho nebylo tedy za co trestat. Zatím nicméně tedy žádný exekutor nebyl vyloučen přímo, že by byl vyškrtnout se exekutorské komory. To se ještě nestalo. Připomínám, že exekutorů začalo jich něco kolem 100 exekutorů, dnes jich je asi něco kolem 150. Jo? Takže ten počet těch 151 kárných žalob za těch 8 let jejich fungování je relativně vysoký. Zejména ale pokud to srovnáme s jinými právnickými profesemi, tak exekutoři, pokud to srovnáme s advokáty, průměrný exekutor se chová tak, že je zhruba pětkrát větší pravděpodobnost, že na něj bude podána žaloba kárná než na advokáta. A pokud by se srovnalo se soudy, tak ta pravděpodobnost ještě větší. Je tady ta pravděpodobnost je zhruba, asi 20násobná je ta pravděpodobnost, že tedy na soudce je v průměru 20krát méně podávána kárná žaloba než na exekutory. A závěr bych ještě zmínil, nebo ještě bych zmínil k tomuto tématu, že není problémem pouze ty jednotlivé pochybení exekutorů, ale že i přímo ta sama exekutorská komora brutálním způsobem porušuje ten zákon. Vlastně i kvůli tomu jí byly odebrány ty dvě klíčové pravomoce, jednak ta kárná pravomoc nad exekutory a potom i pravomoc rozhodovat o počtu nových exekutorských úřadů, protože vlastně dlouho to bylo tak, že ti exekutoři, kteří už v té komoře byli, tak do toho systému nechtěli pustit nikoho dalšího a prostě blokovalo se zřizování těch nových úřadů, aby ti stávající exekutoři prostě měli větší příjmy. Ale bylo tam například jasnému dlouholetému porušení vládní zákona došlo například proto, že exekutorská komora prostě odmítala zřídit takzvanou centrální evidenci exekucí. To měla už vlastně od toho roku 2001, měla to řídit a mělo to být na internetu. A zřídilo se to teprve skutečně až po velkém tlaku, když už jim hrozili, že zruší 1. března 2009. Jo? Takže prostě vlastně 8 let téměř ta komora prostě jako tedy nic to nezřídila. A když to zřídila, tak to spoplatnila. Vlastně tam, když tedy člověk chce vědět, jestli je na ně exekuce, nebo jestli exekuce třeba na někoho, od koho si kupuje prostě něco, třeba dům, to je podmínka platnosti, tak musí zaplatit, teďka je to myslím, 70 korun za každé nahlídnutí, za každou informaci, která tam je. Což platí o všech informací s výjimkou informací o dražbách. Tam naopak ty informace jsou zdarma.
je evidentní, že prostě tady je ten zájem, aby tady lidi chodili vytražovat věci a aby tady si to řekli více. Naopak, přímo ty informace jsou tedy vlastně dosti nedostupné, když si vezmeme, že obchodní rejstřík je vlastně, aspoň v té elektronické verzi, je úplně zdarma na webu, katastra a tak dále, tak je to dosti velký. I ten insolvenční rejstřík je dosti velký nepoměr. A prezident exekutivní komory byl schopen v parlamentu tvrdit, že pokud by to nemohli spoplatňovat, že prostě zkrachují. By to bylo pro ně katastrofou. Exekutorský zákon je jediný, kde vlastně je přímo v tom zákoně obsaženo, že na tu komoru může být uvolena nucená správa, což je vlastně institut, který je třeba u bank nebo vlastně u nějakých obchodních společností někdy. Jo. Tady se vlastně počítá s tím, že prostě u té komory může být taková velká selhání, že vlastně jako tu komoru vlastně jde jako tak nějak státem prostě vlastně postátit nebo prostě minimálně prostě ji řídit jaksi direktivně. Já už budu pomalu končit, abych se tady dostal k tomu. Myslím, že lze říci, že tedy mluvit o tom systému, o té reformě exekucí jako o úspěchu je minimálně předčasné, nebo minimálně proto není dostatek informací. Osobně se domnívám, že to nastavení prostě mezi právy věřitele a dlužníka vlastně dopadlo tak, že nad oběma těma zájmy je ten zájem exekutora a dalších subjektů, za mě, advokátů, nebo těch různých inkasních agentur, vlastně na tom profitovat. Jo? A že ten systém vlastně není výhodný ani pro jednoho. Pokud ten, jednak, jak jsem ukazoval, ta výnosnost je vlastně docela malá, což tady může být protiargument, že ty dluhy jsou ve skutečnosti dostatečně míry i umělé nebo uměle vytvářené a pak třeba nejsou vymahatelné, že tady normální věřitel se kasím peníze dostane, ale já si to nejsem tak o tom tak jist. A zkrátka, obecně, pokud prostě exekuce, vůbec ten výkon rozhodnutí a vůbec souzení je tak drahé pro toho dlužníka a prostě dlužník třeba zaplatí prostě 100 000 za pár pokut u dopravních podniků, potom už nemá na to, aby zaplatil tomu věřiteli třeba ty nájem nebo alimenty a podobně. No. Když dochází k tomu ožebračování lidí, tak to samozřejmě se týká i těch věřitelů. A u exekucí je ten, řekl bych, systémový problém v tom, že jaksi, když více exekutorů, protože vlastně ten systém spočívá na tom, že ten věřitel, já když mám nějaký pohledávku, tak si sám zvolím toho exekutora, který je prostě dobrý, který lépe vymáhá a tomu to dám, což vede k tomu, že prostě na jednoho dlužníka se snese prostě více exekutorů najednou. A takový systém logicky prostě je dražší z podstaty. Ten exekutor, více exekutorů musí o tom samém dlužníkovi prostě si najít ty informace, dejme tomu dojít tam, poslat mu papíry a tak dále. A vlastně si konkurují, kdo z nich tedy mu co vezme. To je tady otázkou, jestli by to nemělo být řešeno v tom insolvenčním procesu. Jenom zdůrazním, že vůbec celý smysl konkurzu a tohoto insolvenčního řízení je právě v tom, že když je více věřitelů, tak ti věřitelé se nějak si mezi sebou musí dohodnout. Aby to nenapadlo, že ten první věřitel prostě toho dlužníka úplně všechno obere, nebo prostě bude ty svoje pohledávky vymáhat jaksi bezohledně, protože prostě, jak když první rybář loví v rybníku, tak to prostě všechno vybagruje, jo, a na toho dalšího už nic nezůstane, jo. Tak právě tady jakási kolektivizace těho vymáhání dluhů, aby právě ještě se na ty další věřitele taky dostalo, no. A tady všem ty insolvenční návrhy jsou, se tolik nepoužívají, vlastně většina těch dlužníků prostě není v režimu těch insolvencí, ale je v režimu těch exekucí. A skutečně více exekutorů na jednoho dlužníka je systémové prostě prodražování toho vymáhání. Rozhodně tady nebylo splněno to, že by řízení bylo méně, což je logické, protože exekutor má peníze z toho, že jsou dluhy, tak samozřejmě má zájem na to, aby těch dluhů bylo co nejvíce. To je logická, ekonomická věc. Pokud o to zlepšení, jak jsem říkal, podle mě čísla jsem nedohledal, obávám se, že taková čísla možná vůbec nejsou. Bez pochyby dojem byl, že v 90. letech soudy fungovaly při vymáhání dluhu špatně. To je dojem, který tvrdí i velcí odpůrci exekutorů. Ovšem otázka, jestli tenkrát nefungovalo i mnohé jiné věci v soudnictví špatně. Například víme, že obchodní rejstříky fungovaly strašně špatně, prostě zapsat společnost do obchodního rejstříku se trvalo měsíce. Ale katastry taky údajně fungovaly různě špatně, správní soudci vůbec nefungovalo, dokonce ani nebylo zřízeno a tak dále. Prostě ten nový nově zřízený kapitalismus to se letos učil
a v té justici prostě spousta věcí potřebovala čas, než se to zlepší a usadí. Ale tady jakoby ten čas nebyl dán. Tady prostě se to jaksi využilo toho, těch nefunkčností, ta věc se hned zprivatizovala a ty jiné věci v té justici se podle mého názoru docela zlepšily. A tedy, tu se prostě nezvolila ta možnost, že tedy posílíme, zlepšíme legislativu, posílíme personál a tak dále. Tady se to prostě zprivatizovalo. Ty škody, které z toho vznikly, já bych řekl, prodržení toho systému vymáhání pohledávek, přičemž náklady tady nesou nejenom ti dlužníci, ale i ti věřitelé. Myslím, že velké narušení legitimity státu, nebo že se po řadu let mohli působit soukromí podnikatelé na radní veřejnou mocí, kteří mohli v podstatě navíc pod heslem vymáhání zákona vlastně beztrestně porušovat zákony. A zmínil bych i, řekl bych, nárůst strachu ve společnosti. No, třeba rozhodně to strach přihlásit třeba nájemníka k trvalému pobytu, což je třeba zrovna pro cizince stěžení, cizince pořád potřebují být někde hlášení, aby zase získali povolení k pobytu. A ty se to bude vztahovat vlastně i na všechny občany Evropské unie, zřejmě. Tak to je, ten strach je prostě mnohem větší. Já myslím, že právě taky proto, že ten strach, že prostě ten někoho přihlásí, pak on bude mít dluhy a exekutora nebude zajímat, že už, on už tam nebydlí, nebo že tam nikdy nebydl, prostě a bude vybydlí mi tam byt. Že toto třeba jsou ty zážitky, které skutečně přišly až s těmi exekutory. Už končím. Co dělat? Jsou v zásadě tedy dva možné přístupy. Rozhodně by měla ten pevný přístup, jdeme tomu exekutory úplně zrušit tu celou reformu a všechno vrátit soudu. To je, myslím, legitimní přístup. Minimálně by bylo záhodno rozhodně aspoň ty exekutory nechat konkurovat tomu státnímu systému. To znamená posílit ten systém státem, systém, který mají ty soudy, a dát těm soudům minimálně stejné pravomoci, jako mají ty soukromí exekutoři, aby tedy zde mohla být nějaká systémová konkurence. A samozřejmě souvisí to i s tím, že ty faktory umožňující obchod s dluhy by měly být samozřejmě eliminovány. Takže tolik tedy k systému, který samozřejmě může být považován taky s nějakým způsobem za systémově korupční, protože bez pochyby to některým lidem, kteří na to měli zájem, přineslo velké zisky. Je třeba, abych se vrátil tady k tomu původnímu tématu, mě vždycky hodně na té korupci zajímalo právě, jak je ta korupce zdůvodňována, jo, jakými právními, historickými argumenty a je zdůvodňována. A tady jsem o těchto aspektech trošku něco chtěl říct. Děkuju. Než tady přijdou dotazy z publika, abych položil možná první. Mě by zajímalo, jestli v rámci té studie jste porovnávali to, co z hlediska té vymáhané částky, jako ty poměry mezi tou jistinou, to znamená tím jako původním dluhem nebo tím jako opravdovým dluhem a tím příslušenstvím, to znamená těmi náklady, které k tomu byly následně dopočítány. My jsme totiž, jenom kde jsme na tuto problematiku narazili, že říkal obchod s dluhy, tak to teďko, dokud vlastně soudy začaly rozhodovat trochu jinak, tak to bylo jako obrovské odvětví, na kterém se vyplatilo skutečně jako postavit prostě firmu. My jsme se s tím setkali v rámci dopravního podniku, to je ta kauza Tesil Dita, kdy byla firma, ve které figuroval dokonce ekonomický ředitel pražského dopravního podniku, tak zároveň figuroval ve firmě, která se zabývala přeprodáváním pohledávek a jejich vymáháním za pasažéry. A samozřejmě, co bylo zajímavé, tak to, že to byl pražský dopravní podnik, tak ta firma byla v Ostravě, to znamená, ke každé té pohledávce a ke každému úkonu bylo počítáno i cestovné, čímž toho jakoby advokáta, který musel každou tu pohledávku jet jakoby zastoupit k soudu, čímž jako samozřejmě to obrovsky narůstalo. A tato firma vlastně velmi přirozeně zanikla ve chvíli, kdy už to příslušenství nebylo možné takto jako navyšovat, ty náklady takhle jako navyšovat, tak vlastně pro ně to samotné vymáhání těch dluhů vůbec nebylo efektivní. A teďko my třeba narážíme jakoby první úplně kauza, kterou já jsem dělal v rámci Transparency International, když jsme začali dělat nějakou investigativní činnost, tak byl
byly různé případy související s Prahou 5. A jedno z nich byla takzvaná agentura Praha 5, což byla účelově vznikla akciová společnost anonymní, která se měla zabývat vymáháním pohledávek za nájemné, případně potom tam byly ještě, ona měla v rámci té své smlouvy nějaké, že administrovala cosi, ale to tam nebylo příliš upřesněno. Ale co je zajímavé, ta smlouva byla postavena natolik nevýhodně, že ty pohledávky, vždycky jako, dá se ještě říct, že jako obchod s pohledávkami do určité míry má nějakou legitimitu. Ale tam to bylo postavené tak, že ty pohledávky se stávaly v rámci balíku majetkem té agentury a ta agentura za ně platila nějakou poměrnou částku až ve chvíli, kdy je vymohla. To znamená, veškeré riziko za nevymožení těch pohledávek nebo vymožení zůstávalo na té městské části, zatímco ten případní zisk byl už jako v rámci té soukromé společnosti, do které ale ta městská část už nemohla nahlédnout. A tam ještě pak jako běžely další, tam byly nějaké dodatky k té smlouvě, zase jako, že ta agentura jakoby právě něco administrovala pro tu městskou část, za což jí náležela odměna, takže ono se to tak jako pěkně pokrátilo, že vlastně nic, nakonec jakoby nic, žádné peníze k té městské části nedoputovaly. My jsme se tím zabývali, ono, to je kauza, já jsem na tom dělal někdy v roce 2009 a pořád to běží, teď to skončilo tím, že to policie odložila, my jsme ještě psali nějakou stížnost jako nejvyššímu státnímu zástupci, ale v podstatě tato kauza je by skončena, ale co je na tom zajímavé, tak ten balík těch pohledávek, podle toho, co my jsme se dozvěděli, že ten stále jako někde figuruje. Teďko poslední, že to překoupila jakási firma někde z Chomutova, která se zabývá právě vymáháním pohledávek. A ono totiž tím, že ty pohledávky, to možná upřesně tím, že je to v tom režimu toho civilního řízení, tak tam pokud ten, po kom to je vymáháno, nenamítne, že už je to promlčené, tak ten soud, i kdyby to jako nakrásně věděl, že to je promlčené, tak pokud tam je ta rovnost stran, to znamená, pokud ta protistrana nenamítne promlčení té pohledávky nebo nějaké jiné důvody, tak následně na to může vzniknout prostě ten platební rozkaz a už je možné to vymáhat, což v takovémhle jako obrovském balíku prostě se stále ještě vyplatí. A tady přesně to je to obchod s dluhy, souvislost s nějakým jako korupčním jednáním a ty mechanismy, které fungují v rámci vymáhání pohledávek, které vlastně tohleto umožňují, které z toho dělají ten lukrativní biznes. Já teda musím říct, že tyto věci jsem neskoumal, já jsem to minoval jenom na jednoho malinkého úhlu pohledu, mě se zajímalo, proč vlastně někdo ještě nikdy neotevřel tu otázku a skutečně jsou ty exekuce tak úspěšní, jo? Ale všechno to, myslím, je prostě na tom, že se zakládá na tom základním argumentu, prostě ať dlužník trpí. Jo? Když prostě někdo dluží, tak to prostě vlastně špatně má trpět, jo? Za to, že dluží. A tím pádem vlastně to porušení povinnosti ze strany dlužníka, když se zaplatí, se stává jakýmsi kapitálem toho prostě věřitele, který on může prostě potom dále jako s ním prostě pracovat a dále ho tedy zúročovat a například prostě přepravovat a podobně. A tady je prostě jádro toho problému. No. A já jim řeknu třeba jiný případ, který už se údajně hrozně šíří v Německu, ale asi taky k nám už možná jakoby zajde. To je třeba tak kapitál, který spočívá v tom, že někdo má na svých webových stránkách něco neoprávněně. A prostě Němci mají nějaký systém, já doufám, že to u nás ještě není, ale taky už mi někdo volal, že ho někdo s tím vydírá. Prostě Němci mají nějaký systém, že když někoho upozorním na to, že má na webu něco neoprávněně, tak pak po něm něco můžu chtít. Jo, jako já nevím. Netuším přesně, jak je tady ta úvaha. Jo. A takže zase vedeš se k tomu, že tady někdo tady zase se brůzá po webech a zjistí, že tady ta fotka je třeba opatří někomu jinému, tak prostě to je jako prostě je to zase stejná úvaha, prostě když porušíš zákon, máš to nějak trpět a to utrpení, to je finanční tedy, nebo ta újma, která má toho narušitele zákona stihnout, tak to je něco, s čím prostě s čím ten šíbr může pracovat. No. A tady jsou různé formy, kam se to dostalo a jo, já souhlasím, ale myslím, že ta náročnost toho vymáhání je jako problémem vždycky. Samozřejmě u těch malých částek, tam,
tam už ten se o tom hodně mluví, vlastně už ústavní soud tomu zavedl něco, to bylo nějaké stanovisko, které zřejmě. Prostě myslím, že ta česká společnost nakonec přeci jenom nějak se ještě dokáže proti tomu postavit, jo. Ale samozřejmě ten když problém je u velkých dluhů, kde prostě je velká jistina a ty vymácí náklady nejsou tak velké. Tak přesto podle mého názoru je to prostě dražší, než by to být muselo, kdyby tady nefungovala ta idea prostě toho, že ty exekutory se budou jako konkurovat a budou jakoby lepší a lepší. Tak nevím, to moderuje, tak poprosím. Samozprávně. Můžu říct, několik zkušeností s exekucí bytů na Praze 13 jsem nastupil jsem dlouhodobě, dávod prosince 98. Došlo asi k 150 exekucím bytů, všo to, já jsem tam nikdy byl v řadě a znal pouze zápisy z rady, takže tam nějak úplně dovnitř nevidím, ale jako to asi tak, měl někdo dluh, nereagoval na upomínky, hrozně rychle mu narůstalo penále, pak se žádal soud, když přivolil soud výpovědi, tak se to začalo vymáhat, nastoupil exekutor, většinou ta částka, která pak šla na zastupovatelstvo, jako, když jsem se většinou držoval, byla dluh, penále a náklady a exekuce. Vzhledem k tomu byly velmi vysoký penále, tak občas to bylo mnohem vyšší než vlastní dlužná částka a náklady na exekuce byla značně diferencovaná, když to řeknu stručně. Z těch asi 150 bytů byly dva případy, kdy tam někdo ještě zapadl před exekucí a mohl to za to zpátky. Ve dvou případech se přišel stěhovat na zastupovatelstvo, ale jako neuspěli. Všechno ostatní bylo vymoženo a co ještě asi zajímavé, že když byl byt uvolněn, tak byl dán takzvaně do výběrového řízení, kde tak kdo zaplatil jako první nájemný dluh plus penále plus náklady na exekuci, tak dostal dál tam pronajímat za regulované nájemné, které prudce rostla dneska asi 78 Kč za metr čtvereční. Není to vrátně právě nic, žádný horor, ale jako pro mnohé to je i tak neúnosné. Jestli to šlo přes státní nebo soukromý exekutory, to jako nevím. Mohl bych to zjistit teda, jako, ale jako v podstatě vymoženo prakticky všechno a taky všechno úspěšně poté vydraženo, když to řeknu velmi stručně. A někdy dává ještě podstatně víc, než se chtělo, jo, že taková garzonka 1+1 na právo nájmu 1 000 000 korun. Setkal jsem se s tím v řadě případů, jako, což je dost špatně pochopitelný, teda, ale jako takhle to u nás chodilo. Asi před 2 roky se prodali všechny zbylý byty víceméně, takže teď už se tento je v téměř nevyskutoval 70 bytů, což nestačí ani na nejnutnější zasedání účinná víc jejich velká část obsazená hleda. Jo, takže nám systém z právě 13 byta vymáhání dluhu na nájemným bylo exekucema vysoce úspěšné, když to řeknu stručně. Žukům vlastně tohle to přesně fungovalo na té Praze 5, že ta agentura ještě zároveň jakoby administrovala pronajímání těch bytů. Takže pokud na nějakém bytě byl dluh, někdo se ho chtěl nově pronajmout, musel doplatit to dlužné nájemné, takže jakoby to byl jeden příjem, jeden zisk, ale následně oni stále byli majitelem té pohledávky, takže pak ji jako mohli vymáhat ještě dál jako po tom původním dlužníkovi, ale to byl, říkám, skutečně systém dovedený jako v dokonalosti. Tak tady to byla městská, až to podlejí kontrol, tam jako v tom asi problém nebyl. Spíš jako se tam co bylo s těma lidma, nemám tušení, nikdo si nestěžoval. A možná vychází z toho, že není kde si stěžovat, když to řeknu stručně, jo, ale prostě prakticky ze 150 bytů vznikly bezdomovci. Jako určitě je zajímavý teda, jestli byla takhle velká vymožitelnost dluhu navíc u nájemníků, co neplatili a kterým to penále skutečně nadpustovala brutálně. To penále je myslím 2,5 promile z dlužné částky za každý den, takže je to zhruba 100% za rok. Jo? Pokud člověk déle neplatí, tak prostě mu to skutečně narůstá exponenciálně. A to je zajímavé. A říkám, ty čísla o té úspěšnosti exekucí mám prostě přímo z jejich stránek a určitě může být, že mnoho těch dlužníků má na sobě mnoho exekucí, no? Takže že se to jako kumuluje. Těžko říct, no? Ale jakoby, říkám, minimálně prostě čísla, která by jasně potvrzovala úspěšnost, prostě nejsou. Tohle případě prostě o ty byty přišly. Co to je? A ten výnos pak při tom dalším držbě teda to jako uhradil, takže ze určitém smyslu říct, že ty exekuce byly úspěšné. Tak by mě zajímalo k těm exekucím jednak
to, čo, o čem ty si teda nemluvil, a každopádně to, co říkáš, je zajímavé, že ta úspěšnost je teda poměrně nízká, zřejmě, ale přece evidentní, a já se tím trochu zabývám, je to, že přece u nás je zcela, se stává jakýmsi standardem, že je zcela neúměrné, je neúměrná ta částka vymáhaná tomu původnímu dluhu oproti normálním, já to řeknu, civilizovaným anglo-americko-západním státům, kde je dlouhá tradice poměrně vysoké vymahatelnosti práva, jo? Řekněme v různých oblastech toho práva, ať už trestního či jiného, jo? Třeba zrovna toho občanského a tak dále. Čili já jsem viděl a četl, jak se řeší takové záležitosti v Německu nebo v Austrálii, a to je úplně o něčem jiném. Ano? To znamená, nebavme se o exekucích. Toto nemá jako s efektivním a přiměřeným vymáháním dluhů nic společného. To je, řekl bych, fenomén sui generis pro mě, a který nás vrhá někam do, řekl bych, jakoby někam do východní Evropy nebo úplně mimo ten civilizační okruh. A takže to je jedna věc. Jo. Pak to souvisí s druhým fenoménem, který bych nazval lichvou. Lichva je vlastně cosi, co se tady zase stává jakýmsi standardem, a vlastně pokládáme to za normální způsob podnikání, a vždycky zatím jsou jakási paradigmata, to znamená, nebo to běžné společenské, ten diskurs toho uvažování té majority, to znamená, u dluhu to je, dluhy se mají platit, že jo, jako, a když nemáš peníze, nedělej si dluhy, jenomže to je absurdní jako názor, protože pokud teda kapitalistická ekonomika má nějak fungovat, jakože ona se teďka trochu jako hroutí, ale díky jiným problémům globálním, tak ta je vždycky založená na důvěře a na dlouhodobých investičních odhadech, které se děláte jak jako soukromá osoba fyzická, tak jako podnikatel. Čili pokud se naruší jakoby tyto vztahy důvěry, tak se zhroutí celé to podnikání a veškeré jakékoliv jako uvažování do budoucna s důvěrou a s nasazením prostě nebude možné. To znamená, lidé, kteří nemají žádný kapitál, což je většina lidí, tak vlastně nebudou moci si ani kupovat nemovitosti, nebudou ani moci zahajovat podnikání, protože to riziko, jo, z toho vymáhání nepřiměřené částky při dlužné částce, když se dostanu do problémů, je tak vysoké, že vlastně racionálně to vede k tomu, že vůbec nemáte do určitých obchodních vztahů vůbec vstupovat, jo? V České republice. A s tím souvisí další věc. A no, to je jedno, já se k tomu vrátím později. Takže to je jedna věc, čili jak je možné, proč je ta částka tak nepřiměřeně vysoká v České republice, a je-li tomu tak jenom v České republice, mám-li správné informace. Druhá otázka ještě, jak je možné, že se tady z toho stalo jakési kvazi podnikání, v podstatě jakýsi parazitický systém, ty jsi to nazval správně, to je privatizace veřejné moci vlastně. A jak to, že jako, to není vůbec regulováno jako razantním způsobem ze strany těch politických elit. Jako, to je přece zásadní otázka. Zřejmě tady jsou nějaké zájmy a zájmové vztahy mezi tou politickou elitou a tou v podstatě exekutorskou jakousi státem posvěcenou mafií. Že? To je mafie. To nemá s vymáháním dluhu podle mě téměř nic společného. Tolik asi, které k tomu tému. Já si myslím, že ta odpověď je právě v tom, co jste říkal, že privatizace státu, protože ono to není privatizace státu jenom v té oblasti exekucí, vymáhání dluhu, ono to je, můžeme jít dál jako privatizace státu v podobě prostě existence rozhodčích soudů, které nahrazují částečně i to soudní rozhodnutí. A i
smysl existence institucí, kdy některé ty půjčky, které jsou dávány, tak jejich smyslem není vydělávat jako na tom, že půjčují peníze a získávám úrok, ale už jako cíleně vyrábět pohledávku a následně skrz tenhle ten systém se dostávat mnohonásobně, a to je ta jako státem tolerovaná lichva, a pak se dostávat k mnohem jako významnějším částkám. Takže myslím, že to je ta privatizace státu, která se projevuje v tom jako loupežnickém nájezdu na celou jako tu oblast veřejné moci a privatizace úplně všeho, protože veškeré ty liberální recepty jako nejdou, takže já nevím, zrušíme sociální pojištění, protože to je nějaký socialistický mysl. Ne, ale budeme ho privatizovat. Jo, že to není, že by ten sociální stát byl odbouráván, ale on je privatizován. A to je právě ten jako neoliberální koncept. No a v rámci toho se projeví ty až, jak bych řekl, libertariánské tendence, teda ten stát úplně odbourat, ale to úplné odbourání státu není jeho zmenšení, ale zmenšení té veřejné kontroly nad tím veřejným prostorem. Já jsem si vzpomněl na ten třetí fenomén, a specificky český, a to je, to souvisí s úvěry, tedy, jo? Že musíme rozlišovat ty druhy dluhů. Vy jste mluvili o dluzích z nájmu. Jo? Tady byl takovej národní sport v 90. letech, že lidi prostě neplatili nájmy, jo? Kašlali na to. Jo? Ani obcím neplatili nájem. Jo? A to byli mnohaletí dlužníci, ty nájmy byly nízké, regulované, přesto ty lidi třeba rok neplatili nájem. Jo? On peníze měl, ale kašlal na to. Jo? To byl takový národní sport. Takže tím, jak si tady vznikla ta atmosféra té poptávky, aby se na tyhle lidi jaksi došláplo. Jo? To je jenom na vysvětlení. Ale jiná otázka dluhů jsou spotřebitelské tady dluhy a úvěry, to souvisí s těmi lichváři, s tím Cetelemem a home kreditem a s těma IRAma, co tady mají ten Provident Finance, jo, to je, tam mají 70% jako úroky a takové věci jsou u nás legální. Jo. A jiný dluh je dluh z normálního teda úvěru na koupi nemovitosti pro účely bydlení. A tady je standardní to pro náš bankovní úžasný systém, že zatímco ve Spojených státech, pokud mám informace, tam když prostě nemůžete splácet byt, který jste si koupili jakoby na hypotéku, tak ta banka si vezme byt a je konec, je vymalováno, jo? Váš vztah končí, vy se odstěhujete z bytu, banka si vezme byt a je to, jo? Vaše vztahy jsou vyrovnány. Tady ne, tady vám ta banka řekne, že vám vezme ten byt, ale ještě, že jí furt dlužíte, jo? Vy vlastně, ona vám znárodní ten byt a vy se musíte odstěhovat nebo ne, ale ještě ji budete dál dlužit a bude se generovat ten dluh, čili vlastně je to i otázka, jakým způsobem tady vůbec v té kultuře naší toho podnikání nebo těch, řekl bych, platebních transakcí, což je tam základní, jo, to jádro toho problému, to jsou platební transakce vlastně, jo, ten dluh, jo. V jaké rovnováze si myslíme, že by měly být ty rizika, protože vždycky ten, kdo půjčuje, je v nějakém riziku a ten, kdo jaksi si půjčuje a je ten dlužník, je taky v nějakém riziku. A tady jaksi ta míra těch rizik, jo, a to se týká všech dalších vztahů, třeba mezi zaměstnanci, zaměstnavateli a tak dále, tak jaksi ta představa o těch rizicích je velmi pokřivená. Tady vlastně není rovnováha. Jo? Tady se dostávají, tady mají představu někteří, že všechny ty rizika by si měli přenést na tu druhou stranu a já nemusím nést žádná rizika. Jo? Ještě bych na to měl jenom profitovat. Vlastně mám 100% vlastně jistotu zisku. Jo? Taková je představa. A ještě k tomu slovu neoliberální, já si myslím, že to s neoliberálním nemá vůbec nic společného. To jsou v podstatě, to je takový zvláštní jako systém vytváření struktur klientů závislých na těch státních mocenských elitách, které si vytvářejí uměle jakési zdroje podnikání. Jo? Pro mě to nemá s liberalismem nic společného. Jo? To je určitá forma systémové vlastně korupce. Jo? Jako někde ve starém Japonsku nebo někde, já nevím kde.
zareaguji k tomu neoliberalismu. Mně se líbilo Noah Chomsky řekl, že neoliberalismus není ani nový, ani liberální. Jsem v tomto smyslu. Tady asi ho používal i standard pojem. A já si jako souhlasím, že jsem se to vžilo jako nějaký teda označovat spíše jakýsi, jakousi refeudalizaci třeba některých, jako, no, některých vztahů. Já řeknu pár poznámek k tomu, co jste říkal. Obecně ty částky, to, že ty částky nákladů řízení jsou vyšší než ta vlastní jistina toho dluhu, to není zase vždycky, to je u těch nízkých dluhů, jo, prostě typicky vlastně čím nižší dluh vymáhám, tím ten poměr byl jako lepší dosud, teďka to teda už ústavní jsou zatrhl, ale vždycky, že když vymáháte milion, tak tam tak jako není, jo, to zase bychom křivdili. A k tomu trestání těch dlužníků, no ano, já netvrdím, že dlužníci nemají být trestáni za to, že neplatí dluhy, ale od systémově, od trestání dlužníka za to, že neplatí dluh, jsou úroky spravedlení, jo. Jsou stanoveny zákonem, mějí někdy stanovit i smluvně, to pak se tak přehání se těch lichvářů, ale prostě to je ten postih dlužníka za to, že neplatí. Nebo ty dosti brutální, tedy poplatky z prodlení, to zatímco úroky z prodlení jsou asi 10% ročně, teď dokonce trošku méně, tak poplatky z prodlení jsou těch 2,5 promile za den, to znamená zhruba tedy jako... 100% za rok. No, takže prostě je to mnohem, mnohem více. Ale takže problém je, že vlastně se řeklo, ano, úrok z prodlení to je samozřejmě, ale my ho ještě musíme trestat, abych já jako věřitel z toho taky něco měl, že to vymáhám, jako, jo, protože on jako mi neplatí. Jo. A tady vlastně už dochází k té přesmíčce, která pak vedla k tomu regulárnímu obchodu s dluhy. Potom ještě bych řekl, že bych tady souhlasil se Standou jako s tím korupčním aspektem, skutečně možná právě ty, teďka vházím, to nemám na to nějaká čísla, takhle, ale můžu si představit, že ty nejvýnosnější dluhy právě nebyly třeba tolik od těch bank, jo? Ale byly právě z té veřejné sféry. Jo? Takhle ty prostě poplatky za popelnice, jo? Ty pokuty v MHD a prostě takové ty malé věci, co skutečně ty lidi často jakoby, samozřejmě zaviněně neplatí, jo? Tak s tím si vlastně dělali ty možná ty nejlepší dluhy. Banky samozřejmě také různě převáděly své různé balíky pohledávek, ale myslím, že to nedělali úplně systémově, protože se některé ty banky se přitom trošku bojí to svoje jméno. A teď třeba mi říkal kamarád, že když já nevím, třeba ty banky dneska žalují ty svoje pohledávky, tak už jim třeba soudy nedávají náklady řízení, protože řeknou, vy máte do správníku, nemusíte si najímat externího advokáta, aby vám to vymáhlo. No. Prostě, ano, je to tak to jako by to mělo být, jo. Je to ostatně věc, kterou se požadovali v té petici, kterou pan senátor Dinsbier, tehdy jeho kandidáta prezidenta, nějakým způsobem podporoval. Další aspekt tomu, proč té kontrole. Myslím, že zrovna u tohoto tématu jsme viděli, že zatímco politici s tím nic nedělali a pořád zůstali u té fráze prostě dluhy se mají platit, každá žaloba, i ta nejformulářovější na 2 vteřiny stojí nějaké nároky, tak proč například prostě těch 8 000 a podobně. Kdo to vlastně změnil, byly soudy. Jo? Mně se myslím hezky projevilo, že ten politický systém vlastně v tomto bodě byl mnohem méně funkční, než ta vlastně nedemokraticky volená justice, která vlastně ještě tedy dokázala s tímto něco dělat. To je taky trošku to. K té lichvě, to je velké téma, já na to nejsem žádný expert, jenom řeknu takovou svůj postřeh. Já jsem advokát a když uzavírám s těmi klienty smlouvu, jako čím je člověk bohatší, tím víc kapacitu i zájmu má na tom tu smlouvu upravit, aby to nebyla pro ně nevýhodná. Chudý člověk vám podepíše všechno. Čím je člověk bohatší, tím víc prostě už si umí tu smlouvu vyjednat. Prostě, jo? Takže myslím, že i z toho je prostě jasné, že ta lichva je prostě jaksi hřích na těch chudých. Jo? Ten, těch bohatých lidí je schopných, se to prostě netýká. A k těm hypotékám, u těch hypoték, to zase, on tak úplně nemusí být, nevím, jak to v Americe, nejsem to expert, ale u nás v zásadě hypotéka znamená jaksi přednost věřitele při uspokojování, při prodeji, kdyby to byl exekučním, z toho bytu. Jo? A pokud ten byt má vyšší cenu než ten dluh, tak se zbytek tomu dlužníkovi vrátí. Pokud ne, tak ještě se zbývá dluh. Je to prostě o tom, jakou ten byt má cenu a potom, za kolik ho ten exekutor prodá. Jo? A samozřejmě pokud exekutor je gauner a to co nejlevněji střelit nějakému kamarádovi a je úplně jedno, že ten dlužník, že mu ho prostě prodá strašně pod cenou, no, pak se samozřejmě stane, že ten dlužník jako ztratí byt,
tak teď si půjčil, ale tím výtěžkem z toho prodeje ani nezaplatí tu listinu a dál dluží bance a já jsem přišel, ještě na to přijde. Ale to je zase prostě, řekl bych, spíše problém, a zase nejenom toho dlužníka, i pro toho věřitele, ten taky se mě má zájem, že se ty peníze rychleji z toho bytu. Je to prostě zase otázka, rozhodně tu hlavní tezi, kterou jsem tady chtěl říct, byla, že se domnívám, že ten systém exekucí i v tomto bodě, jo, protože prostě pokud exekutoři jsou nezvladatelní a skutečně bez dobré pověsti, tak to je i v těch případech se na těch dražeb je to problém. Jo. A ten systém není výhodný pro věřitele. Ten systém je výhodný především pro ty, co provádějí to vymáhání, tu vymáhání dluhu. Že vlastně i věřitelé sami by měli se usilovat o systém, který bude ty jejich dluhy vymáhat podstatně levněji. Já si jenom dovolím ještě doplnit, když tady zmiňujeme dluhy a exekuce, tak ty si říkal, že to, co prochází exekucem, že jsou spíš ty malé pohledávky z nějaké komunální sféry a tak. My jsme úplně vynechali z toho ty velké dluhy, to, co vzniklo v 90. letech, které skončily konsolidační agentuře. To znamená, a co je zajímavé, ale že dneska jako se s těmi pohledávkami dál obchoduje. Takže to jsou tyhle ty dluhy bank, vlastně sanace bank, jako největší biznis s pohledávkami, jaký se tady jako v dějinách objevil, kde to prošlo konsolidační agentura, státní rozpočet zasanoval vlastně tyhle ty dluhy, ale následně ty pohledávky byly dál přeprodány a dneska se s nima obchoduje a dneska jiné firmy v arbitráži chtějí znovu zasanovat tyhle ty dluhy. To znamená, to je to nekonečné, ale tím, kdo je tam stále poškozený, tak je ten veřejný rozpočet a Česká republika. To je, a když se tady mluví o tom, dluhy se mají platit a jako je to ideologické téma, tak tady to je, ale že občané stále platí dluhy někoho jiného. Toho zajímavého případu z Prahy 5, který jste zmiňoval, mě napadá takový obecnější závěr, který bych vedl k otázce outsourcingu a vlastně vůbec teda té otázky jakoby té privatizace, jak jsi to nazval ty, že vlastně se jedná o privatizaci jakési jakoby veřejné výkonné moci, jo, soudní de facto. To je totiž strukturální přece otázka. Mě tady u toho napadlo, že přece v momentě, kdy není oddělena a není zde jaksi jasná, úzce vymezená úřednická elita, jo, oddělená od zbytku té společnosti a není chráněná a dochází tady jakoby k takovému jakémusi pozvolnému prolínání jakoby těch úřednických elit, komunálních politiků, potažmo vrcholných politiků a jakýchsi privátních firem a subjektů, tak k čemu pak může dojít v takovémto případě? Mně napadá velmi jednoduchá věc, že jsem tu žil na 5C a vím, že to tady je hodně divoké, jako na tom Žižkově, to je taky divočina. Že? Přece ten člověk z té firmy může mít kámošek a řekne mu, hele, tak si tady je nějaký nebytový prostor, tak si tady něco provozuj, on si tam něco provozuje, jo, nějaký podnikání, ty radníci nezaplatí dluhy, to můžou být statisícový dluhy, on si to překoupí, ten dluh, jo? On zmizí, firma skončí, jo? Oni se šábnou nějak a co ten veřejný sektor, co ta Praha 5 dostane z toho? Nic, to řekl, jo? A může to být... To znáte tu kauzu, a, no neznám, já vycházím ze struktury té situace, jak jste ji popsal, jo? No, tak tohleto... Že totiž může dojít velmi jednoduše k nekalému jednání, které ve finále, jo, díky tomu outsourcování takovýchto věcí, kde vlastně má zasahovat ta veřejná moc, kde má zasahovat úředník státní, jo, soudní, vymahatel, a ne nějaká firma, ne nějaký soukromníci, jo. To je prostě, to potom vede k tomuto rozmělňování výkonu té moci a najednou do toho vstupují samozřejmě tyto nekalé ekonomické zájmy. No, to, co jste popsal, tak se na té Praze 5 skutečně stalo, protože tam ten první problém byl to, že
soukromá firma, akciová společnost s akciemi na majitele, takže nebylo naprosto zřejmé, kdo vlastně za tím stojí. Tam pak chvíli v nějakých zápisech se objevovaly jména nějakých advokátů, ale v podstatě bylo jasné, že to je jakoby skrytý vlastník a ten jediný, kdo jako měl tu moc to celé zorganizovat, tak byla ta politická reprezentace z Prahy 5. Jako nikdo jiný vlastně nemohl být schopen tenhle ten celý systém vytvořit. Tak tam je, ano, přesně to je zajímavé. Zaprvé teda to, jakým způsobem vymáhali, ale ještě zajímavější je, že v některých případech, kdy byli podnikatelé, kteří si pronajímali prostory od té městské části a neplatili nájemné, tak ten jejich dluh skončil taktéž, jako v té agentuře. A ten zas pro změnu, tak jak jste popsal sám, vymáhán nebyl. Tím pádem vznikla pohledávka zmizela v agentuře a tím to celé skončilo. A pak jenom jako taková drobná pikantnost, tak ta samotná agentura podnikala, protože to byla účelově zřízená firma, ona ještě možná formálně jako existuje, byť myslím, že byla v insolvenci a v úpadku, tak podnikala a sídlila v prostorách, které patřily městské části Praha 5 a sama tam neplatila nájem. Jo? Potom městská část z nich jako soudně vymáhala to dlužné nájemné, ale to už je jenom taková jako drobná perlička na závěr. Ale abych popsal, a tam se jednalo o obchod v objemu nějakých 90 milionů korun, takže jako poměrně jako velká částka na vlastně takovouhle jako jednorázovou operaci. A těch 90 milionů byla jenom ta jistina, kolik bylo jako to příslušenství další, to se nám nepovedlo někdy zjistit, jo. Kolik byla ta skutečná jako celá částka vymáhána. A dokonce ještě ten biznis, jenom abych to popsal, byl tak, že té městské části náležela nějaká procenta, myslím, že to byly 2/3, ale pouze z té jistiny. To, co ta 1/3 plus to příslušenství, které mohlo být jako mnohonásobně vyšší, to už byla odměna pro tu agenturu, takže krásně napsaná smlouva, v podstatě podepsaná starostou v rozporu se zákonem, to je to, na čem potom jako ta policie se snažila to stíhat. Účelově založená firma, anonymní, všechno jakoby v jednom nějakém sledu událostí. Tak ano, to je přesně ta korupční a kriminální tvář toho podnikání s dluhy, tohleto. Myslím, že by ty penále mělo být maximálně 0,5% za den, teda pokud bychom vzali tu jednotku. Pokud jsou to 0,5% za den, nebo i víc, tak je... 0,5%, no, 4%. Co? 4%. To už je docela dost. Jo, ale setkávám se i s mnohem větším ještě, jo. Praha 13 nedávno prohrál nějaký velmi starý spor, kde bylo 3% za den. Soud to označil za lichvu. V první případě jsem setkal s konkretizací, protože když se setkávám s tím, lichva je zakázána, ovšem nikdo ji nevymyslel, takže se nedá potírat. Tu argumentaci nevím, jestli mi proti tomu něco řeknete, ale jako... Je judikatura. Co? Je judikatura nějaký, jako... Není to úplně volné, Tam je spíš to problém, že ta lichva se k tomu soudu pořádně, ani myslím, jakoby, když ten lichvař má ten svůj lichvář, že to ani k soudu často nedostane, protože to třeba právě jde přes nějaké ty rozhodce, které samozřejmě jsou s těmi lichváři zpřehnutí a prostě přisoudí to. A potom už se to jako neřeší. Jo? Pak už teda to rovno dělat vymáhá ten exekutor a už se neřeší, jestli to bylo lichvářské nebo nebylo. No? A hlavně hrozně moc, většina soudů u nás probíhá tak, že ten dlužník tam vůbec není, často tam není ani ten věřitel. K tomu, ten věřitel pošle papír k soudu a soud to sám nějak bez nařízení jednání nějak nařídí, dlužníkovi to není doručeno, tak se to doručí nějakou fikcí, nikdo o tom prostě, jo, a pak vlastně teprv, když ten exekutor stojí před dveřmi, nebo spíš, když zjistí, že mám postavený účet, tak teprv se zjišťuje přes spisy na soudě, co se teda vlastně stalo, jo. Prostě i proto, jak je to zautomatizovaný a jak to je vlastně, jde sice pomalu, ale vlastně rychle, jo, tak není moc těch, jakoby, ani ty judikatury. No, podle historiek, co slýchám o exekutorech, naštěstí se setkal s exekutorem zatím osobně, mám dojem, že jde v podstatě o lupiče, kryté zákonem, že opět ten zákon zakazuje jakoukoliv obranu, tak by mě zajímalo, proč ještě nikdo toho exekutora nezabil. A dále, jestli by zabíjení exekutorů mohlo přispět nějak nápravě, že potom, kdyby konečně někdo zabil exekutora, by se ti, co to kryjí zákon, začali bát a
byli ochotnější přijmout něco rozumného. A další věc, co souvisí s tou institucionalizovanou korupcí, s tím, že náš stát korupcí vznikal, se udržuje a nic se s tím neděje, jestli by třeba taková vlna zabíjení exekutorů nemohla být začátkem nějakého občanského uvědomění, kdy se konečně schopíme k zájmu o vládu svých věcí a nakonec i demokratizujeme ten stát konečně. Myslím, že takto nejde a i proto, že samozřejmě ti exekutoři mají pořád začnou legitimitu ve společnosti právě proto, že ta retorika té tvrdosti prostě na mnoho, řekl bych možná na většinu lidí, prostě působí. No? Kdyby lidé skutečně nějakým způsobem dokázali tuhle tu prostě retoriku odmítnout a můžu již proklouknout tu její lživost, jo? Protože tvrdost má cenu tam, kde je aspoň možná volba, kde ten dlužník může volit, lidi se zaplatí, nebo nezaplatí. Ale mnoho, možná dokonce většina lidí vlastně tu volbu nemá, oni prostě nemají žádné peníze, aby mohli zaplatit. Jo? A takže myslím, že by to úplně sečilo. Tady to zase chci říct, vám to bude znít jako fráze, ale rozhodně ne všechno, co dělají exekutoři, je třeba považovat za špatné. Zase kdybych to otočil na druhou stranu, tak prostě, já nevím, určitě mnozí věřitelé jsou lidé, na jejich straně bychom stáli, jo? Matky, co vymáhají prosadit něco. Jo? Byť paradoxně teda to se vzali teď ty soudy, to už exekutoři nedělají. Jo? Tak už je si ten zájem, aby to probíhalo nějak slušení. Ale skutečně myslím, že ta legitimita, kterou exekutoři z části mají, taková ta jakoby trošku nahnědla, že prostě je, to je to hlavní, co asi bychom řešit na té úrovni politické. Já jenom chtěla takovou malou historku. Vy mi určitě pomůžete s pamětí. Ta firma se jmenuje Provident. No a ti původně pocházejí ze Skotska a museli odtud odejít, protože vymáhali takové částky od dlužníků, že je vyhnali i ze Skotska. A když jsme si mi dělali rozhovor, tak řekli, že se přesunuli sem, protože tady je to příjemnější a že půjdou dál do východní Evropy, protože tam jim bude ještě líp. Dneska mají reklamy v televizi. Jo? A ty částky, které vlastně jako vymáhají, jsou tak vysoké, že ani ve Skotsku nechtěli. Kam už jste takový volnější. Já bych tady kolegu docela podpořil, že jo. Já si vzpomínám, teďka zase se trošku v médiích třeba v tom street paperu, že jo, hodně se mluví o tom prasečáku v Letech a o tom romským holokaustu. A taky už byly v tisku publikovány srovnání židovského a romského holokaustu. A oni jako měli vyznění docela odlišné a těch Romů se mnohem víc zachránilo, protože nešli na tu smrt tak organizovaně a disciplinovaně jako ty Židi. Takže já pro takové ty trošičku prostě nedisciplinované a neorganizované řešení mám docela pochopit. Já bych se ještě chtěl dotknout toho tématu té korupce, jak jste s ním začal vy. Některé myšlenky, které jste tam řekl, nebo základní přístupy vaše mě zaujaly. Plus teda ta zajímavá poznávka toho Bělohradského, který to označil celé za jakýsi kýč. No, to totiž podle mne přesně vyjadřuje ten, nebo jeden z těch problémů. Já bych se totiž v této otázce spíše přiklonil k přístupu, který radí jeden náš kolega, co se zabývá anarchismem, napsal tu tlustou knihu o tom anarchismu, jak se, pomůžete mi, jak se jmenuje? Slačálek. A on říká, že naopak je třeba přijít s přístupem morálního vlastně odsouzení. Ta,
otázka, já cítím od vás, že vy věříte na jakási systémová řešení, jo? Že teď tady budeme jako honit ty korupčníky, jo? Že budeme jako tady nastavovat efektivní jako opatření, jo, v tom státě, v té administrativě toho státu, a budeme teda se tady honit za těmi korupčníky, budeme to nějak regulovat, budeme efektivně je potírat a tak dále. Ale myslím si, že ten problém nevyřešíme, protože vždycky na ty nové zákony, nové opatření se zase vyvinou velmi jakoby nové, ještě lepší metody, jak je obcházet. Jo? V tom jsou Češi velmi jako noblesní. A nebo tisícero výmluv, proč něco nejde. Jo? To je typický jako přístup té státní správy a těch politiků. Jak to je všechno složité, jak to nejde. Jo? A zákon o státní správě nemáme vlastně do dneška. Jo? Ta ochrana těch státních úředníků je nulová. Jo? Nebo je třeba ještě je to použít jako klacek na ty úředníky, jo? Vlastně ten zákon. Jo? A ne, aby se, jak si tady, jako, aby ten status toho úředníka byl pevný, jo? Aby on měl tu jistotu, tím pádem ví a nemůže se dostat pod tlak třeba svého nadřízeného a dopouštět se nějakých zmanipulovaných, jo, řízení. Jo? A teď jde o to, že ten základ je na té morální úrovni. Jo? Tady, když lidé třeba hodnotí ráta, tak mají takový jako blahovolný, tolerantní postoj jako k té korupci, jo. Oni si říkají, no tak on si přikrádal si v malém, jo. Byl hloupej, že to neuměl jako udělat nějak chytře, ale on tam strašně, ne počkejte, jo, tohle říkají lidi, podívejte se do těch vesnic, v těch středních Čechách, on tam hodně pro ty lidi udělal, jo. Jo, oni jako Češi v tom nemají jasno v těch věcech, podle mě, jo. Oni totiž vidí jako korupci, jako koncept, ale sebe sama v tom konkrétním jednání by nepokládali za korupčníky, ale přitom většina Čechů sami se dopouštějí zneužívání svého postavení, sami využívají klientalistických svých vazeb, když je mají a když mají příležitost. Čili je to spor morální, jo? A je to otázka, jak dalece teda souvisí kvalita té společnosti, v jaké chceme žít, s tou morálkou, jakou, podle které my tady žijeme. Jo? A tam může jedině začít ta debata o té korupci. Já nevěřím, že z té strany těch systémových opatření, že dojde k nějakému zásadnějšímu, nějaké zásadnější změně jako u nás. Jo. To je hluboké moje přesvědčení. Můžu o něco poprosit. Prosila bych nepoužívat takové generalizace jako my Češi nebo Češi, jo? Já jsem to slyšela. No, já je používám rád. Já se jako korupcí zabývám profesionálně, takže jako mám od toho tématu trochu odstup a jo, já pak hned vám dám slovo, pardon, jenom zareaguju tady. A jo, jako já zase jako naopak já věřím jako na to trestní právo, že prostě ta represe jako v tuhle chvíli je skutečně nutná a věřím, jestli na něco, tak na nějaký podobný aspoň trochu očistný proces, jako byl v Itálii na začátku 90. let, ta slavná jako revoluce soudců, která ale skončila vlastně tou reakcí na tu revoluci soudců v Itálii, byla v podstatě totální jako mobilizace toho kriminálního prostředí, které skutečně už jako cítilo, že je zlé, přeskupení sil do té jako politické sféry. Výsledkem byl Berlusconi, který jako k tomu kriminálnímu prostředí patřil. To o tom jako vůbec není sporu. Ale když zmiňuji tu revoluci soudců, tak teďko nedávno 23. května bylo výročí zavraždění Giovanni Falconeho, což byl takový jako symbol prostě té skupiny soudců, kteří bojovali proti mafii, můj takový jako oblíbená postava. A italský spisovatel Roberto Saviano, který možná znáte to jméno, autor Camorry,
tak člověk, který sám žije pod, jako autor knihy o mafii, teda v oblasti Neapole, sám se musí skrývat, že je pod policejní ochranou, tak u příležitosti výročí zavraždění tohoto soudce, tak napsal takový článek, který má dvě zásadní věci. První, ta se týká toho, co on nazývá taková jako mašinérie na špinění odpůrců, která jako cílem, smyslem té mašinérie, která jako vždycky, když někdo jako vystoupí, někde jako občanský aktivista, soudce, politik, někdo, tak se objeví jako skutečně jako systematické očerňování téhleté postavy. A vlastně ten záměr, s čím to jako je, tak všichni jsme vlastně stejní, nikdo tady není o nic lepší nebo horší, všichni lidé jsou zhruba stejní, taky jako, jo, že na toho Falcona, a teď tam to bylo v souvislosti s tím Falconem, že na něj jako by to očerňování bylo, no on sice bojuje proti mafii, ale vlastně on to dělá proto, že on je hrozně ambiciozní, on chce být generálním prokurátorem, takže jako nejsou zatím nějaké ušlechtilé cíle jako služba veřejnému zájmu, ale je to vlastně jenom ten jeho kariérismus. Je jako paradoxní, že přesně tohleto zní dneska v médiích jako na vrchní státní zástupkyni v Praze, ale nejenom na ní, i na ty. A když to není na ní, tak se říká, no a ona reprezentuje tu skupinu těch kariéristických státních zástupců, takže to nejsou vlastně žádní idealisti, ale jsou to kariéristi úplně stejný, jenom prostě patří k jinému mocenskému klanu. A to, co je jako ta druhá část toho Savianova článku, tak ta pojednává o tom, že dneska, když se jako řekne Falcone v Itálii, tak to vypadá tak, jak to prostě ten hrdina, letiště v Palermu se jmenuje jako letiště Falconeho a Borsellina, což byl jeho kolega. Byť teda teď se objevují zase snahy ho přejmenovat zpátky, aby to nepřipomínalo příliš tu jako negativní minulost, že to jako šíří nějaké chmury v té společnosti, ale že on je ten jako uznávaný hrdina. Že by to mohlo vypadat, že vlastně v době, kdy skutečně aktivně působil, takže byl taky jako velice, velice úspěšný, ale vlastně on jako musel tvrdě bojovat a v podstatě ten jeho život byla, jako, dá se říct, série porážek, kterému uštědřovala ani ne tak ta mafie, jako přímo to kriminální prostředí, s kterým bojoval, ale ten stát, který on měl vlastně zastupovat. Takže ta jeho diskreditace, to, že mnohdy jako některé ty věci, které on začal, tak se mu nepovedlo dokončit, to, že nakonec byl zavražděn a teď ten Saviano tam píše, no ono je to totiž, ten problém je v tom, že vlastně Falcone bojoval s tou převládající italskou kulturou. A já si myslím, že když teda, aniž bych jako generalizoval, tak to je ten problém České republiky, že tady jako ten důvod, proč se nevyvozuje, proč je nutné používat nástroje trestního práva, a nevěřím, jako, že teď jako už ty politiky, jako tu politickou oligarchii jako zdisciplinuje něco jiného, než prostě justice, tak ten důvod je ten, že se tady prostě 20 let jako nevyvozovala politická odpovědnost. A mohlo by se říct, že to je proto, že ti politici jsou jako a priori nezodpovědní, ale podle mě to je i proto, že ti občané jim to jako trpěli a nechávali se uchlácholit jako různými zdůvodněními. Jako vidíme to i teď. Tohle musíme dělat, protože tady hrozí nějaké nebezpečí, nějaké jako rudé nebezpečí, přijdou komunisti, což zase paradoxně ta komunistická strana jako představuje jaký součást toho systému a v podstatě má tu roli toho jako dobře placeného strašáka, kterého je možné vždycky vytáhnout, když je třeba, a po zbytek jako roku se podílí na těch mocenských hrách úplně stejně jak ty ostatní strany. Případně nějaké zdůvodnění, jako zrovna teď se buduje kapitalismus, takže jako není čas moc jako na nějakou veřejnou kontrolu a nějaké zpochybňování, protože by toho mohli využít jako nějaké jiné síly. Takže jako by ta občanská společnost neexistovala, je stále ještě v procesu vzniku a veřejnost se případně nechává jako velmi snadno uchlácholit z toho svého rozhořčení jako marketingovými kampaněmi. A to je podle mě ten důvod, proč se nevyvozovala tady politická odpovědnost nikdy, protože prostě ti občané si jako nedokázali vynutit. No a ti politici se chovají v podstatě racionálně, to znamená, přizpůsobují se tomu prostředí, ve kterém působí. Takže a tam už jsme možná jako u té morálky, o které vy jste hovořil teda na začátku, že omlouvám se, že ten můj výstup byl takhle dlouhý, ale vy jste zmínil prostě velmi, velmi široké pole téma. A samozřejmě na jednu stranu
je možné prostě dávat lidem typu, když to vemu průřezem, Langra, Grosse, dalších, jako ne o nějaké jako osobní opovržení, že teda jako vím, že s nimi nesouhlasím a opovrhujím, jakým způsobem jako oni dělali tu svoji kariéru, ale já si myslím, že to, že jako ti lidé byli schopni takhle vystoupat po tom společenském žebříčku, tak ukazuje, že jsou poměrně otrlí. To znamená, jestli jako to moralizování není příliš málo, a jestli prostě, a zase se vracím na začátek, nebo i ten jako David Rath, že prostě tam je třeba prostě jasně pojmenovat konkrétní trestné činy, konkrétní kriminalitu, najít důkazy a nezávislý soud, jak to posoudí, případně na tě odsoudí. A myslím si, že to je teď v tuhle chvíli ten poslední nástroj, který ta společnost má ke komunikaci s touhletou prostě jako s naprosto z řetězu utrženou oligarchii, protože prostě na ně nic jiného už jako neplatí. Myslím si, že by stačila hmotná zodpovědnost politiků za to, co podepíšou. Trochu hmotné zodpovědnosti. Ano. Za eskarty od pana Drábka hmotná zodpovědnost, od Pavla Dobeše za registr a podobně. A eskarty... Potom ještě odpovědnost hmotná za církevní restituce podepsané premiérem. No, zase má hloupý pokladník, má hmotnou zodpovědnost v každém podniku. A naši představitelé žádnou hmotnou zodpovědnost nemají. Protože... A přitom hospodaří s našimi veřejnými prostředky. To je ta politická zodpovědnost. To je ta politická, protože ta politická to je, ale že nikdo si nedovolí... Pokud nepůjde politická přes hmotnou, tak to nikdy nepocítí. Na to pohledu nemá až to jeho zaměstnavatel. Zaměstnavateli politiků jsme my. Jestliže my na nich nevymáháme, žádná politická kulturnost nebude, protože jsou splachovací. Těch se nic nedotkne. Ale otázka je, co se tam můžeme udělat, kromě vyházení z oken. Ale to je takové neestetické. To bude uklízet. Ale tam totiž, to jsou podle mě dvě věci. To, o čem mluvíte, to je hmotná odpovědnost, tak příklad jako na nějaké, s čím my se potýkáme a co je jedna z věcí, které se snažíme jako tlačit do budoucna, aby bylo zakotveno příklad v zákoně o obcích. Pokud starosta obce svým rozhodnutím způsobíte obci škodu, tak tu škodu po něm může vymáhat jenom ta obec a tu obec zastupuje její statutární zástupce, což je ten starosta. To znamená, on jakoby jedině musel provést nějakou radikální sebekritiku a ten to neudělá. Někdy jako dojde k tomu, že po volbách je zvoleno nové zastupitelstvo a toto třeba někdy udělá. Tam už zase pak běží nějaké promlčecí lhůty a většinou jako jsou v Praze, že v Praze jsme viděli, že ze tří možných jako variant koalic zřejmě bude jako vystříhány všechny tři, což je jako úžasné vycházení vstříc voličům, aby si teda vyzkoušeli. To je ta hmotná, o které jste hovořili. A pak je ta politická, a to je to, že jako tady, jak tady není ta tradice těch politických stran, to, že jako ti lidé stejně budou volit zase, případně, že to je prostor, že ty politické strany jsou prostor pro takovou jako rychlou kolonizaci, jako rychle dovnitř a s pytlem peněz zase ven. Jo, jako pan Řebíček, pro kterého působení v politice byl jako čirý podnikatelský záměr a vlastně jako svým způsobem geniálně jednoduchý. Jo, kdy z neznámého podnikatele v severních Čechách se stal ministr a následně prostě majitel jako impéria podniku a jo, tak to je, a samozřejmě za něj, jako kdo by za něj měl nést politickou odpovědnost, ta jeho strana, to se k tomu nehlásí a zase ti občané to po ní jako by nevyžadují, protože je možné na ně zase kdykoliv vytáhnout jako toho jiného bubáka a takhle to jede pořád dokola, prostě tím se ten politický systém jako cyklí sám v sobě. No. A tady jediný, a co já vnímám jako jediné jako řešení, tak je vznik nějaké, proto já si myslím, že i politické strany by měly být součástí občanské společnosti v určitém smyslu, tak prostě vznik jako té politiky reálně zdole, jako do určité míry si myslím, že příkladem je třeba to, co se stalo teďko v krajských volbách v Libereckém kraji, kdy tam jako obě dvě ty zavedené strany tam skončily nějak po nějakých 7%,
protože prostě dlouhodobě spolupracovali a teď jakoby tu pravici a levici, když to tak řeknu, tak pravici tam reprezentuje jako tu uskupení starostové, což jsou jako místní starostové, hejtman Půta, a tu nějakou jako levici, tak reprezentuje to korytářové uskupení Změna, které takové jakoby vzešlo někde z prostředí občanských iniciativ, Strany zelených, jako sociálně ekologická témata. A myslím si, že tohle to je prostě cesta, ke které musí jako dojít i jinde. To znamená, že ta politická scéna se nějakým způsobem obrodí z dola, protože nic jiného jako není. No. A takový jako bezmocný si připadají. Někdy tam dobu. Mně? Já tam mám lidi, kteří vůbec nejsou bezmocný. No. Já bych rád vystoupil jako obhájce Davida Ráta, protože David Rát je samozřejmě nevinný podle našeho zákona. Dosud nebyl pravomocně odsouzen. Tento nevinný člověk sedí rok ve vězení, aniž by se konalo jediné stání jeho procesu. A pokud je o tu obhajobu, že tam v těch obcích vedlo dobře, tak co my víme o jeho působení? My nikdo nevíme, jestli kradl nebo nekradl. Tam my jsme četli novinové články, viděli jsme televizní reportáže, nikdo z nás nesledoval osobně činnost Davida Ráta, nikdo z nás proti němu jediný důkaz. Co my vidíme, jsou výsledky jeho politiky v kraji. O tomhle hezky napsala článek Alena Zemančíková v deníku Referendum, nějak krásný narcis David Rát, nebo tak se to jmenovalo, kde ona si předpokládala, že skutečně kradl, ale porovnává ho s Miroslavem Mackem, kdy jsou si podobní i vzděláním, věkem a vůbec dokonce i nějak vzhledem a postavou, že jsou to velmi podobné figury. Ale na Zemančíková předpokládá, protože naši politiku se dá předpokládat, že skutečně oba dva kradli. Ale zatímco Miroslav Macek kradl tak, že zničil knižní velkoobchod, rozkládal zdravotnictví, tak David Rád kradl tak, že přitom něco vybudoval skutečně, co slouží lidem. To je ten rozdíl mezi nimi. A další věc, co považuji za důležitou, co říká Jan Keller, že když budeme předpokládat, že obvinění vůči Davidu Rátovi je pravdivé a že skutečně zpronevěřil to, co se mu klade za vinu, že zpronevěřil, je to nepatrný zlomek toho, co se z našeho státního rozpočtu ztratilo v různých korupčních kanálech. Přitom David Rát je jako jediný z vysokých politiků souzen. Kdo rozkradl ten zbytek? A kdy ho někdo bude soudit? Takže tady by možná, než se pohořovat na Davidem Rátem, bylo dobré zavést nějaké vyšetřování, které se zaměří ne na to, kdo co ukradl a jak mu to dokázat, protože konec konců lecos o tom, kdo co asi ukradl, víme, ale nemáme ty důkazy. Ale které se tam vyšetřování, které se zaměří na to, kdo z těch našich politiků je poctivý. A pak bychom předložili důkaz, že tady máme jednoho poctivého politika a toho lidi pro boha volte a ty ostatní už radši ne. Já to strašně rád zareagoval. Nedávno přišla zpráva z té Prahy Bubenče, kde tak často se pohybuju, že místní sdružení občanské demokratické strany bratrsky a s láskou přijalo mezi své jaksi členy opět navrátivšího Pavla Béma. No. Takže já bych na tom rád něco jako dokumentoval. Prosím vás, já nepotřebuju, a to je součástí té demagogie, té politické elity, to je jedno pravé nebo levé, to, co vy říkáte, vlastně mě nezajímá, jestli je odsouzený nebo není ten politik. Jo? Jako ta důvodnost těch podezření na té politické úrovni je taková, že mě to stačí k tomu, aby z toho ta strana musela vyvodit jakési důsledky z hlediska voličů, minimálně na té krajské úrovni, kde on měl velkou zodpovědnost jako hejtman. A prostě za to je třeba jim to spočítat, jako jim vystavit ten účet. A nemusím čekat až do konce toho soudu, jo, který se může táhnout 3-4 roky. Považuji za důležité, já to dořeknu, jestli dovolíte, a pak zkuste vyreagovat. U Pavla Béma mě stačí vědět, že prostě Opencard je nehorázně předražená zakázka. A mě to stačí proto, abych prostě jako pokud, já jsem ODS nikdy nevolil, ale pokud jsem ji tehdy volil, tak bych stranu, která přijme mezi sebe Béma a nechá ho dělat kariéru v poslanecké sněmovně, abych se s tou stranou definitivně rozloučil. Co si mám myslet o voličích ODS, prosím pěkně,
když jim tyto věci vůbec nevadí, evidentně. Jo? Vůbec jim to nevadí. Jsou tolerantní. Vlastně Češi jsou tolerantní ke korupčnímu chování svých politiků. Tečka. O tom to celé je. No. A v případě toho Davida Ratha považoval za důležité ty výsledky politiky, protože dokud se tady nedočkáme takové té revoluce soudců, která pošle opravdu, najde ty důkazy vůči těm, co kradou, a pošle velké ryby do vězení, tak my nevíme pořádně, kdo z nich kolik kradl. Tušíme, že asi všichni, předpokládáme, že všichni jsou lumpové. O některých tušíme více, o některých méně, ale nevíme, kdo je jak velký lump, nemáme to zdokumentováno. Jediné, co víme, jsou ty výsledky politiky. Takže ve Spojených státech nerozlišujete, jestli jste malý nebo velký lump. Jakmile je podezření, že jste lump i malý, odcházíte z politiky, naschledanou, těšilo mi, zavíráme krám. Tak jak je vyženeme všechny, jak je nenahradíme? Možná teda, jenom, že jsme ještě dokončili diskuzi tamhle Pavla. Já jsem měl spíš technický dotaz na Pavla, protože ten se v těch věcech zná, protože tady zazněla věc a mě to taky vrtá hlavou. Je to standardní, aby jako půl druhého roku trvalo, nežli prostě bude zneseno obvinění a dojde ke stání, že jo? Mám na mysli, že jo, to Kaudrát taky něco si jako tam jako nehraje v tom, že jo? Můžu krátkou odpověď, no, je to standardní, což ale neznamená, že to je správné. Jestli se můžu nechat mikrofon, přeci jenom bych tady trošku zareagoval na něco. To, myslím, že je trošku příznačné, že z těch dvou témat, korupce a exekuce, že přeci jenom teďka ta vášnivější diskuze vznikla o korupci. Jo? A myslím, že to spíš svědčí o takové, o tom spíš negativním, jako, že přeci jenom tématu korupce si přeci jenom můžeme každý do toho více, jaksi, více se rozvášnit a více se to, zatímco ta exekuce to je možná příliš takové suché, přeci jenom vidíme, že tam těch vzletů bude méně. Ale k tomu tématu korupce, já na to nemám nějaký celý názor v různých těch kritizovaných myšlenkových schématech, jsem se taky trošku poznával, ale přece jenom v jednu věc si dovolím vyslovit, a to skutečně pozor na trestní právo. Jo. Odpovědnost skutečně není jenom trestně právní. Trestní právo v demokratickém právním státě má být ta poslední možnost, ta latinsky ultima ratio, když skutečně je to nutné, tak tedy k tomu sahnout, ale skutečně méně je více. Jo. A tady trošku tady jasně říkám, prostě, že už nic jiného, než ta justice neplatí, nebo než ta ty prokurátoři a tenhle. Já se to dost bojím. Já se to bojím i proto, že víme vždycky z historie, že prostě vždycky tvrdost se nakonec obrátí proti těm slabším. Jo. Prostě když zavedeme tvrdost jako justice, tak samozřejmě to především s tom skončí ti, co nemají peníze, ti bohatší vždycky až méně, vždycky ještě méně. Jo. Máme jiné druhé odpovědnosti, máme občanskoprávní, byť taky teda úplně automatismus, udělal si škodu, platíš, já si netroufám tak to hned postulovat, je to myslím zložitější, ale přesně nějaké žaloby ve veřejném zájmu, i to morální, myslím, že je často by bylo dostatečné, by bylo, ono to třeba není. A i v ombudsmanském programu pro Altu, abych tady zmínil, měly být, teda on ještě nebyl pořád dokončen, ale měly být jako hlavní protikorupční opatření, měly být dělba moci, nikoli privatizace, ale dělba moci a transparentnost. Otázka, váš názor na ideu prezidenta Zemana prokázání původu majetku v souvislosti s tou korupcí a prokazování. Co se týče prokazování původu majetku, tak jak to bývá zmiňováno, a to je jak ty argumenty, které jsou pro, proti, které jsou jakoby demagogické, které mluví plošně a do roku 89 a tak dále, já si myslím, že by plně stačilo, kdyby tuhletu pravomoc nebo požadování původu majetku, kdyby existoval v nějakých případech, kde je na tom právní zájem. Například je případ korupce, který se dotýká, je nějaká kauza, která je jako jasně trestní u toho, ta se dotýká nějaké osoby, na které by se tohleto mělo týkat, nevím, jak by to bylo vymezeno, ale třeba veřejná úřední osoba, teda ne už veřejný činitel, a
jako další, co by bylo možné v tomhletom případě, zřejmě by to bylo někde buď mezi teda orgány činnými v trestním řízení nebo finančním úřadem, bylo by nutné prokázat původ majetku. A to v případě, kdyby bylo zjevné, že ta osoba disponuje majetkem, který se jako v životě nemohla nějakým způsobem legálně pořídit. To znamená, nejsem, a transparence jako taková k tomu nemá názor, ale já osobně bych byl tohleto, aby byl nástroj, který by byl užíván pouze ve vybraných případech, kdy už běží nějaké jako jiné trestní řízení. A byla by to součást teda zabavování výnosů z trestné činnosti. A není to v podstatě možný nástroj ten majetkové zodpovědnosti politiků, teda jako to byla řeči, nejen politiků? Jako do jisté míry ano, ale říkám, nejsem proto, aby se to dělalo plošně, nebo plošně to existuje už v rámci zákona o střetu zájmu, kde oni mají přiznávat majetek. Pokud to ovšem problém je v tom, že pokud to za prvé, že to není centralizované tam, kde se to rozdává, za druhé, že ta sankce za špatné vyplnění toho formuláře, to přiznání majetku je pouze správný, to znamená do výše 50 000 korun. A v tomhletom je to jakoby bezzubé, ale to prokazování původu majetku, kdy skutečně jako pokud by se ukázalo, že disponují větším majetkem, než byli schopni si pořídit ze svých legálních příjmů. To znamená, buď budou schopni věrohodně to vysvětlit nějakým způsobem, já nevím, dědictví, výhra v loterii, ukáže tiket, jako cokoliv, jo. Nebo nebudou, no tak pak jako by mělo nastupovat a případně dále jako sankce v podobě, já nevím, daně na úrovni, nějaké dodatečné zdanění na úrovni nějakého procenta, nebo porovnávat to třeba s daňovým přiznáním, které ta osoba odevzdávala a tohleto doměřit za tu dáň. Protože já si myslím ještě teda další věc, že jakoby ta finanční sankce mnohem účinnější v těch korupčních případech, než ta sankce trestní. A jak klidně byl ochoten jako, akceptovat, tak nějak by jako ten korupční říká, dobře, odevzdám všechno, co jsem si nakradl a bude to součástí nějaké jako dohody o vině a trestu, to co jako raz jiné z toho spále. Tak jestli jsem vám odpověděl. Může být korupce legální a je legální? No, součástí korupčního jednání samozřejmě vždycky jedna z podmínek, kromě toho, aby to, že tam existuje nějaká jako utajená dohoda po poskytnutí té výhody, tak první, aby korupce byla utajená, ale za druhé, aby působila jako nějaká legitimní transakce. Jak jsem říkal, na to jsou prostě celé jako specializované týmy, které se věnují tomu, aby ty korupční transakce vypadaly jako legální nebo aspoň legitimní. Tak. A k tomu, co říkal Pavel, samozřejmě jako jasně souhlasím. Já se taky myslím, že jako trestní právo je ten poslední nástroj. A to je i ten důvod, proč i to trestní právo teď jako nefunguje. Protože ten objem toho korupčního jednání je tak obrovský, že samozřejmě ty jako orgány policie, státního zastupitelství, justice to vůbec jako nejsou schopný pokryt, nejsou schopný to vyhledávat, ty v podstatě teď už jenom jako přijímají oznámení a ty nějak zpracovávají. A ke spoustě těch jako případů by vlastně nemělo dojít, protože by už existoval jako nějaký vnitřní audit a následně nějaká jako nezávislá finanční kontrola, případně nějaká jako další úroveň kontroly a ještě nad tím jako ta politická kontrola vyvozování odpovědnosti a pak teprve jako by se ty věci mohly řešit trestně, ale prostě problém je v tom, že ta situace je teď takhle extrém a ten důvod, proč třeba mohou vznikat ty pochybnosti kauza rád, jako to je tam je ta jedna věc, že samozřejmě kdyby to byl jako běžný případ nějakého zneužívání dotací a to je to, co ta protikorupční policie případně UOZ jako řeší teď v poslední době nejčastěji. Tak v případě jakoby normálních pachatelů, tak tam je prostor je sledovat a v podstatě vyzbírat si je jako kdykoliv to je možné. Tím, že jako v tomhletom případě figuroval poslanec, tak tam existuje ta imunita, to znamená, bylo nutné jako ty úkony nasadit v tu chvíli, kdy k tomu trestnému činu dochází, ani předtím, ani potom, jako jinak by samozřejmě ten státní zástupce a ta policie se dostali do důkazní nouze. Zároveň, jo, že jako jiné případy nějaké trestné činnosti je možné nechat běžet jako dlouho. A není nutné toho člověka mít takhle dlouho ve vazbě, protože prostě ty důkazy se sbírají průběžně. Tady ten úkon byl prostě unikátní. To si myslím, že je ten důvod. A pak samozřejmě to, že je to natolik jako významná veřejně činná osoba, no tak jako to přitahuje tu mediální pozornost a pak je tam i samozřejmě prostor jako pro spekulace, ale
Můj názor teda na to, jako co vy jste říkal, že to je divné, že je tak dlouho ve vazbě, tak já si myslím, že to je dané tímhle tím, ale